Já jdu na ten záchod pánský, na tu žárovku, jak tam blikala. Jo. Tam tady proskočím. Díky. Čau, já jsem Tomáš. Čau, já jsem Vicky. Co s tebou dělá kliky? No a z názvu už asi víš, co tohle znamená. Další pubertáci. Řekneme to spolu. Já můžem. Další. Další díl pubertáků. Jo, a jestli si vzpomínáš na tohleto. Takže pokud jsi na tohle video připravil 5 kilo čízu, 4 litry dietní koli, tak to všechno schovej do lednice a připrav si to na další video. Tak teď je vhodná chvíle vytáhnout těch 5 kilo čízu z lednice, 4 litry dietní koli a pojď se koukat s náma. Hey. With me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the 5 sticky, come get high with me, that's a deal, right? Ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the 5 sticky, come get high with me, that's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? Ay, coming down like precipitation. I ain't never met a limitation. Hate applying my limit. To dělal to, Vicky? No, ho musím opáchnout. Nějaký drobný. To se samozřejmě na to auto nestříkal, jo? Ono to auto je celý elektrický, že byl makovec, kdybych to namočil. Ale jenom tak jako na efekt, víš co. To ještě doleštíme tady. Ať vidíš na cestu. Asi. Tak koup něco dobrýho, Vicky, jo? Dobře, no. Jedem na drive. Nice. Tamhle je Tom, až tamhle zádu. To ani není pomalu vidět, tak je dole. Dobrý den, co si dáte? Dobrý den, můžu vás poprosit číze s malou kolou bez ledu? Jo, určitě, že ztráte. To bude všechno, díky. Tak já poprosím o 45 kg plně obstřáno. Díky. Dobrý den. Kartou. To je elektroauto. No, to šetří přírodu. A jak se jede, dobrý? Jo, jede to. Tak to je Audina, že jo? Jo. Budete mě učet? Jo. Jo, si, jo. Já se vám tady do kasníku. Díky. Naschle. Dobrý den. Díky. Děkuji, mějte se, naschle. Co jsi skoupil, Vicky, od dobrýho? Tome, napadla mě taková věc. Ano. Pojď. Zíbl. Tak, ale 4 cm na
8 cm. Okay. Co světlo potřejmě oranžový pozadí. Oranžový, takže my potřebujeme tohle vlastně jenom udělat. Místo Pepsi, dáme 7-up. Aby přišel, o, já chci Pepsi. Mirinda. What? What? Místo toho, místo tady toho čaje prostě. Tam dáme pivo. 7-up, tohle necháme. Sodu, tam dáme místo toho kofolu. A tady dáme Plzeň. Nice, máme hotovo. Ne, není třeba. Pepsi, Kofola, 7-Up, Plzeň, Mirinda. KFC! Schovaná poti, úplně v tom bordelu. Ta zleva, pokej, ta kola. Teď si dala Mirindu a dala čej kola. What? Si mi řekneš, no co už, no? Já to vypiju. Ta se hrná sprejtka zrovna. Kámo, to mačka. Srdká pěr. Co to je what? To je zrovna... Ten se jenom prostě. Mám, já jsem chtěl spojitku. Haló? Haló? Dobrý den? Můžu si objednat? Tak já už jedu. Na to holky letěj, no. No už jste si udělal bočku. Co to bude? Hranolky velký a pepsinu sebou. A máte tam držák a to pití? Já si to dám tady do kaslíku dolů. Hezký. Audinka. Balem holky. Na to letěj. Na Audinky. Rádio to má, písničky, všechno to má. No známý má Bavora. Tak se mějte krásně. Taky vám moc děkuju. Zařadíme jeden. Určitě. Naschle. Povinnou výbavu potřebuju. To nemá výbavu vůbec, tohoto autíčko. Ani s nálepkou nemůžu. Tak jo, ale zvuk to má dobrý. Řekneš mi, jak to vypadá, jo? A to vypadá jak součást bundy spíš, viď? Takže je to trička.
Takže do naha. Oh yeah. Ahoj. Vypadá to legit. Kamo, ale já nemůžu jít do toho sálu, že se tam bude promítat, to tam nepustím. Tak řekni, že když vymění zářivku, tak podvět třeba. Jo, na záchodech. A půjdu na film. Jdem. Dobrej. Dej. Já jdu na ten záchod pánskej, na tu žárovku, jak tam blikala. Jo. Tam tady proskočím. Jsme tu. Jsme na Vecku. Mějte se, naschle. Jdem, jdem. Nehoří, nehoří. Vodný kuchy na tu bytající žárovku, na tu zářivku. Kuchyně prý. Kuchyně. Jo? Takže zkáže tam jít? No, dobrej. Tady vám tady má blikat nějaká zářivka. Mohla ne včera. Tady ne. Tady máš takhle má. Jo, jasný, v pohodě. Tak by tady jde na chodbě, jestli to. My říkali pánové, nebo pán kuchyni. Tam mě se nebliká, no. A tady nemáte nějakou ještě... Ukazovali teďka pánové tady na chodbě, prej, nebo pán kuchař. Oni jsou ty chodbičky. Jo, tady ještě chodbička. Tady to vzadu, to vám nesvítí, nebo? Já vysvítím. Tak vám nesvítí? No, tak to bude asi on-shop. Nebo jestli tady to není k tomu? A ne, Jasně. Já nevím, jak vám vysvítí. Tady by jedna teda nesvítí. To nevadí, nám to nesvítí, protože tam je vzadu to, ten box a tam... Tak já mám teda nahlásit, jakože teda v pohodě. A kdo vám to ukazoval? Neukazoval mě, říkali šofka, že mám přijet do toho Michelangela a že vám tady přijetá žárovka. Já jsem jenom zaměstnanec. Víte co? Jste nám dali zářivku celou, nebo co? To bych to dal tam, že jsem samozřejmě nevím, jaký tady máte, že jo? Jo, no, teď to šel. Jsou tam nějaký, jo. Ale vidím nikdo nic. Na cítky. Tak to je. Tak, to jsem nevím. A když tak ještě někdo brinkne, no. Já si vás čelit provětel. Potřeboval jsi udělat nějaký hodiny. Ale tady ještě provozní, jako tam asi... Nebo ne tam, jako tam. Hele. Tamhle, na tavaně. Tak jo. Jo, ta tady blíž ke mně, to je provozní. Dobrý den, můžu vás opravovat? Mhm. Pardon, takhle přijídle. Vy jste prý provozní. Mhm. Bylo mi řečeno, že mám vyměnit nějakou žárovku, že mám prý bliká v kuchyni a nikdo o ničem neví. Já to. Aha. No, dobrý den. Jenom skvěla jsem se stát, vy jste včera hlásil nějakou žárovku, že vám blbne v kuchyni. Nemáte tady nějakou blikací žárovku? My. Ne. Prý v kuchyni. Tak to hlásil. Prý to říkali, že v kuchyni. Míša. No, tak Vlítávám tak jo, díky. Když tak se brnknete ještě, no. Ale dobrý, ale v pohodě, planej poplach. Tak jo, tak se mějte. Naschledanou. A takhle se, dámy a pánové, dostává zadarmo do restaurace, vlastně do kuchyně restaurace, oblbnete všechny zaměstnance a do kina. Hele, 100 korun si půjčíte doma od mamky, od babičky, stojí taky 100 korun a můžete neomezeně chodit do kina. Tak co, nebylo to špatný, ne? Nezapomeň dát like, nezapomeň na merch a uvidíme se příště. Čau. Co furt to neumíš? Taky ne. To. Takový to, očkej. LOL. My můžeme jít ještě dolů, no, tady. Ne, tady je atomová elektrárna. Shot. S kamerou určitě půjdu, ty.
O, tady můžem utevřít reaktor. Čau, já jsem Vicky. Díky, Vicky. Paka, saka.